příchodem zimního období ubývá ptactvu přirozená potrava. Pracovníci Pražské záchranné stanice proto v hlavním městě rozmístili krmítka. Malým opeřencům můžete pomoci i vy. Je ale potřeba dobře si rozmyslet, co jim nabídnete. Největší chyba je vlastně dávat těm ptákům nějaké zbytky, kuchyňské, pečivo. Člověk by měl myslet na to, že pokud těm zvířatům chce pomáhat, tak by měl dávat to, co je pro ně nejlepší, a ne něco, čeho se chce zbavit. Co těm ptákům vlastně můžeme dát, co tady máme a pro koho to je určeno? Jo. Tak tohle je taková základní směs, kterou si podle mě průměrný přikrmovatel vystačí. Základ je slunečnice, tu milují v podstatě všichni zpěvní ptáci, psíkory, zvonci, číšci, prostě všichni, co nám budou lítat na to krmítko. Pak když nám tam budou lítat nějaké malé druhy, tak to jsou vlastně i malá semínka olejnatá, je tam řepka, len, proso. A velmi rádi mají ptáci olejové koule. Můžou být buď takhle ty v sítce, anebo se prodávají i vyloženě taková, jakoby takové válce krmítka, kam se dají ty koule dát bez těch sítěk. Je to bezpečnější teda pro ty ptáky. No a pak ještě doplněk, jablka, ty milují kosy a drozdi. Krmítka se zrním, ovocem a třeba i zeleninou by lidé měli umístit na bezpečná místa. Krmítka je potřeba, aby byly na nějakým přehledném místě, aby ty ptáci se tam nebáli, aby to nebylo někde v nějakém rohu, kde prostě ty ptáci mají strach z případných predátorů a netroufají si tam jako na takový místa jako létat. Takže je dobrý, když je to v nějakým otevřeným prostoru a poblíž, aby bylo nějaký křoví, kam v případě nebezpečí můžou zalítnout. V zimním období ocení malí opeřenci i nízkou misku s vlažnou vodou. Ideální jsou třeba čisté misky pod květináče. Kristýna Svobodová, Televize Praha.